Vážený pane předsedo, paní ředitelko, posluchači, dámy a pánové. Sešli jsme se opět po měsíci na akademické půdě Slezské univerzity při příležitosti přednášky z cyklu moderních výzev lidstva. Přednáškový cyklus moderních výzev lidstva je realizován ve spolupráci mezi Mendelovým gymnáziem a Fakultou veřejných politik Slezské univerzity. Dnešní přednášky pod názvem Role ústavního soudu v ústavním systému České republiky se ujme vzácný host. Do Opavy po roce zavítá opět předseda Ústavního soudu České republiky. Ten po roce poctil návštěvou nejen Opavu samotnou, ale jmenovitě přednáškový cyklus moderních výzev lidstva. Je to člověk, pro něhož je hledání spravedlnosti posláním. Za tímto posláním však nejsou prázdná slova, ale konkrétní činy. Doktor Josef Baxa je český soudce a předseda Ústavního soudu. V letech 2003 až 2018 byl také předsedou Nejvyššího správního soudu. Vystudoval právnickou fakultu Univerzity Karlovy v Praze. Podílel se na založení právnické fakulty Západočeské univerzity v Plzni, kde přednášel trestní právo. Je také spoluautorem komentáře k trestnímu řádu. V roce 2009 se stal právníkem roku v oboru správní právo. Měl zásadní roli při budování Nejvyššího správního soudu. Po celou dobu měl na starosti nejen řízení soudu a vlastní rozhodování o kasačních stížnostech, ale také předsednictví rozšířeného senátu tohoto soudu. Byl zástupcem předsedy senátu ve věcech volebních a politických stran a od roku 2021 předsedou kárného senátu ve věcech soudních exekutorů. Dne 5. června 2023 jej prezident republiky Petr Pavel jmenoval soudcem Ústavního soudu. 4. srpna letošního roku byl prezidentem republiky jmenován předsedou Ústavního soudu. Prosím, pane předsedo, můžete se ujmout slova. Děkuji moc za milé přivítání, dámy a pánové, kolegyně a kolegové, studentky a studenti. Je to pro mě velká čest být, jak jsem slyšel, druhým předsedou Ústavního soudu, který zde na půdě vaší univerzity vystupuje. A já to mám v poslední době velmi opakované, protože někdo přijde a řekne, no, tam byste měl jít, tam byl váš předchůdce doktor Rychetský. A já říkám, no, ale já nejsem doktor Rychetský a možná, že ale některé věci zkrátka se musí opakovat. A takže nedávno jsem musel převzít záštitu nad mezinárodní hudební soutěží v Brně. A to je spíš tak jenom na úvod, abych trochu překonal rozpaky z těch velice milých slov, které jsem na svoji adresu teď slyšel a slýchával jsem je v poslední době. A jenom si říkám, jestli po těch 10 letech budu živ a zdrav, budu opouštět tuto funkci, tak jestli ta řeč bude také podobným obsahem, nebo úplně jiná. Ale to se teprve uvidí. Jak jsem slyšel, doktor Rychetský vám tady vlastně, nebo vašim kolegyním a kolegům před rokem říkal něco o tom, jak je důležitá ústava. A já bych zkusil na to volně navázat, i když jsme spolu o tom nehovořili. A vlastně ten název toho mého vystoupení je role ústavního soudu v ústavním systému České republiky. Je to v podstatě do jisté míry logické pokračování a navazuje to, protože samotné právo, ať by bylo s jakýmkoliv obsahem, by vlastně neznamenalo nic, pokud by tady nebyly instituce, které slouží ochraně práva, nebyly by tady procedury, které vlastně ukazují cestu k ochraně práva nebo k nastolení práva, k odstranění bezpráví, tak jak chcete. A všechno tohle,
i právo, instituce, i procedury vlastně by byly v celku mrtvé, kdyby neexistovali lidé, kteří jsou součástí těch institucí a jejichž vlastně role je naplňovat smysl a účel toho, co je vetknuto v právním řádu a v poslání institucí, které jsou k tomuto směru zřízeny. Já bych měl vlastně mluvit o tom, co přísluší a co nepřísluší ústavnímu soudu. Nebo co mu patří a co mu nepatří. Je docela dobré, že na rozdíl od situace před takovými 10 nebo 20 lety, dneska nebudu říkat, že každý nebo skoro každý, ale dost lidí už ví, že v českém ústavním systému existuje něco, co se nazývá ústavní soud. A tak trochu tuší, k čemu je to dobré. Je to vlastně instituce, formálně jenom připomenuje její postavení, úprava pravomocí je zakotvená v ústavě, v hlavě 4. o soudní moci. Vlastně ta úvodní ustanovení v těch článcích 83 až 89 jsou o ústavním soudu, pak navazuje pasáž o obecně soudní moci, organizaci soudů a postavení soudců. A to vlastně napovídá, že ústavní soud je opravdu soudem, i když zase někteří říkají, že ústavní soud není žádným soudem, že to je vlastně takový nějaký politický orgán svého druhu. Tak co to vlastně je ústavní soud? Ústavní soud je skutečně soudní instituce, také každý z nás je soudcem, a je to ovšem na rozdíl od soudů obecných, ať už jsou to soudy civilní, trestní, obchodní nebo věci, které soudy, které řeší třeba věci péče o nezletilé a tak dále, tak je to specializovaná instituce a ústavní soud není součástí ani organizačně, ani procedurálně není součástí soudní soustavy soudu České republiky. Základním posláním ústavního soudu je garantovat ústavnost v České republice, garantovat ústavnost právního řádu. Je to vlastně bezvýjimečná vláda ústavy, vláda lidu, tak jak to ústava říká hned na začátku, prostřednictvím ústavy, která také odděluje jednotlivé státní moci, chrání lidská práva a všechny zákony a podzákonné předpisy musí být v souladu s ústavou. Většina z přítomných vás už nepamatuje naštěstí předešlý režim, který nebyl rozhodně založen na dělbě moci. Tam se hovořilo o takzvané jednotné státní moci. A to, co vidíme dnes, to znamená, vidíme tady nějakou dělbu, vidíme tady moc výkonnou, moc zákonodárnou, moc soudní, vidíme tady různé další instituce, které jsou k sobě v nějakém poměru. Žádná z nich není dominantní, mezi nimi ty vztahy se vyvažují, hovoříme o systému brzd a protivah. Tak to všechno je vlastně přímým protikladem toho, co bylo předtím nazýváno jednotnou státní mocí. To je jeden z velkých úkolů ústavního soudu. Druhý velký úkol, a nebudu říkat, který je důležitější nebo větší, je poskytovat ochranu základním lidským právům a svobodám fyzických a právnických osob na základě ústavního pořádku. Ústavní pořádek je zase takový pojem, který se používá, který byste možná si mohli i nějak o něm přemýšlet. Obsahem toho pojmu ústavní pořádek je vlastně určitý soubor právních předpisů té nejvyšší právní síly. Na prvním místě je to ústava s velkým U. Vedle toho jsou to další ústavní zákony, není jich mnoho, nebudu je tady vypočítávat, ale jenom abychom měli jasno, že to je na stejné úrovni závaznosti, tedy vedle ústavy jsou to další ústavní zákony. Řeknu jeden příklad, jenom třeba ústavní zákon o bezpečnosti České republiky.
Dále je to listina základních práv a svobod. Nesmírně důležitý dokument pro každého z nás. Také jako je to vlastně zahrnuje, je zahrnuta do ústavního pořádku. Také se mluví dále o tom, že součástí ústavního pořádku jsou ratifikované a vyhlášené mezinárodní smlouvy o lidských právech a základních svobodách. Máme v ústavě článek 10a, který vlastně vtahuje do ústavního pořádku tyto důležité dokumenty, které vlastně tvoří ten nejširší rámec lidskoprávní, kterého se může dovolat v podstatě každý člověk a občan v této České republice. Tohle je takovéto hřiště, na kterém se ústavní soud pohybuje. A teď vlastně druhá poznámka, druhá otázka, která z toho se nabízí, je, co ústavní soud vlastně může, nebo co má dělat. Jinými slovy, jaká je jeho pravomoc a působnost. Nebude to úplný výčet, ale přesto považuji za vhodné říct si vám vlastně takové ty hlavní agendy, které ústavní soud řeší, abychom si vlastně uvědomili právě ten rozsah jeho pravomoci a působnosti. A zase bez pořadí důležitosti i řeknu několik důležitých agend. Tak na jednom z předních míst, a to, co asi připoutá asi nejširší pozornost veřejnosti, pokud ústavní soud o tom rozhoduje, je rozhodování o zrušení zákonů a nebo jejich jednotlivých ustanovení pro rozpor s ústavním pořádkem. To je opravdu exkluzivní kompetence, tohle nemůže dělat nikdo jiný. Tím měřítkem nebo kritériem nebo rámcem referenčním je právě ústavní pořádek a samozřejmě může se stát, nebo někdo tvrdí, že se stalo, že konkrétní přijatý zákon není v souladu s tímto ústavním pořádkem nebo jeho některé, aspoň přinejmenším některé jeho ustanovení, některý paragraf a tak dále. Další kompetencí je také rozhodování o zrušení jiných právních předpisů. Právní předpisy jsou hierarchicky uspořádány, aspoň z hlediska vnitrostátního. Vedle ústavních zákonů a zákonů jsou takzvané podzákonné právní předpisy, což můžou být typicky třeba vyhlášky ministerstev, ale také obecně závazné vyhlášky. Mohou to být nařízení vlády nebo nařízení kraje nebo obce. Prostě i to náleží ústavnímu soudu, možnost takové předpisy zrušit, tady nejenom pro rozpor s ústavním pořádkem, ale i pro rozpor s obyčejným zákonem. Další kompetencí ústavního soudu je rozhodovat o ústavních stížnostech orgánů územní samosprávy proti nezákonnému zásahu státu. Víte, že ten český ústavní systém, nebo naše ústava, že je postavena v podstatě na jaksi koexistenci státu a samosprávy, ať už obecní nebo krajské. A jde o to, že na jedné straně je Česká republika jednotným právním prostorem, kde samozřejmě musí platit zákony pro všechny. Na druhé straně se respektuje právo vyšších vůbec územních celků, ať už jsou to obce nebo kraje, na jakousi samosprávu, možná bez toho slova jakousi. A teď jde o to vlastně, jestli obsah výkonu té samosprávy je v souladu s tím, co říká zákon, a naopak, jestli zákonodárce ve snaze regulovat určité věci plošně, všude a pro všechny, jestli nepřekročil své meze a nezasáhl nežádoucím způsobem do samosprávy, to znamená do toho, jak si uspořádají místní poměry obce, města nebo vyšší územně samosprávné celky, tedy kraje. Asi početně nejširší agendou ústavního soudu je rozhodování o ústavních stížnostech. To je vlastně jaksi agenda, která může kohokoliv z vás přivést k ústavnímu soudu. Je to rozhodování proti ústavní stížnosti, kterou je napadeno pravomocné rozhodnutí nebo nějaký jiný zásah orgánu veřejné moci,
tentokrát do ústavně zaručených základních práv a svobod. Trochu jinou agendou ústavního soudu je rozhodování o opravném prostředku proti rozhodnutí o ověření volby poslance nebo senátora. Zase víme, že kreování státní moci, tady v tomto případě zákonodárné moci, se děje cestou voleb. Někdo je zvolen poslancem nebo senátorem, nebo naopak není zvolen a není s tím jaksi srovnán, a je to otázkou prostě pochybností, otázkou sporu, který rozhoduje vlastně ústavní soud. Kompetencí, kterou zatím ústavní soud meritorně neprojednával, je rozhodování o ústavní žalobě Senátu, tedy horní komory českého parlamentu, proti prezidentu republiky podle článku 65 ústavy, i když se o tom často uvažovalo, dokonce už taková žaloba byla podána. Ústavní soud nikdy o této věci nerozhodoval, ale tento nástroj tady je. Prezident republiky může být obžalován senátem pro velezradu, takový ústavní delikt, anebo pro hrubé porušení ústavy, a tím soudem, který soudí prezidenta, je právě ústavní soud. Prezident republiky nejenže může být souzen před ústavním soudem, ale on sám může také vyvolat řízení před ústavním soudem ke své ochraně. Zase bylo to trochu na spadnutí v předešlém období, na vlastně konci prezidentování prezidenta Miloše Zemana, kdy vlastně jeho zdravotní stav vyvolával pochybnosti a šlo o to, jestli vlastně bude aktivován článek 66 ústavy, to znamená, jestli se poslanecká sněmovna a senát usnesou, že prezident republiky není dočasně schopen vykonávat svůj úřad. Kdyby se tak stalo, nestalo se, ale kdyby se tak stalo, pak prezident republiky by se mohl obrátit na ústavní soud, aby posoudil, jestli toto společné rozhodnutí těch komor parlamentu je v souladu s ústavou a nebo ne, a ústavní soud by mohl případně takové rozhodnutí zrušit. Ústavní soud má kompetence také v oblasti politické soutěže politických stran, i když tam vlastně první na řadě v případě, že se buď vláda nebo prezident republiky domnívají, že činnost politické strany nebo politického hnutí je v rozporu se zákonem, tak mohou, když ta strana porušuje určité povinnosti vyplývající ze zákona o sdružování v politických stranách a hnutích, tak může vyvolat řízení tentokrát před Nejvyšším správním soudem a domáhat se, aby ta činnost politické strany nebo hnutí byla pozastavená, anebo dokonce, aby taková strana nebo hnutí, aby byly rozpuštěny. Stalo se to v minulosti, děje se to občas. Takovým tím nejznámějším případem byl asi případ bývalé dělnické strany, o jejímž rozpuštění rozhodl Nejvyšší správní soud, a ta strana, které se týká to rozhodnutí o pozastavení činnosti nebo o rozpuštění, se může obrátit zase s takovým zvláštním opravným prostředkem na ústavní soud pro svoji ochranu. Také neúplně nevýznamnou kompetencí ústavního soudu je řešit kompetenční spory. Někdy se stává, že není úplně jasné, kdo má vlastně pravomoc nebo kompetenci rozhodovat o určitých otázkách, který tedy z těch ústavních orgánů nebo státních orgánů nebo správních orgánů, chcete-li, nebo také orgánů samosprávy. My máme v našem právním řádu asi tři možnosti nebo tři instituce, které takové spory řeší. Je to jednak kompetenční senát Nejvyššího správního soudu, pak je to zvláštní senát k řešení některých kompetenčních sporů. Ten je složen ze tří soudců Nejvyššího soudu a tří soudců Nejvyššího správního soudu. No, o těch ostatních kompetenčních sporech, typicky mezi státními orgány a orgány samosprávy, právě rozhoduje také ústavní soud. No a
v tomto výčtu jednou z těch ještě posledních důležitých kompetencí je kompetence ústavního soudu rozhodovat o souladu mezinárodní smlouvy podle článku 10a ústavy s ústavním pořádkem. To je taková jaksi předběžná kontrola. Vlastně ústavní soud takovou smlouvu posuzuje ještě předtím, než byl zahájen proces její ratifikace. Takže když vidíte, že de facto ústavní soud je opravdu soudem a že vlastně zejména ústavní stížnost, když pominu ty další speciální návrhy, může být podána proti jakémukoliv rozhodnutí, typicky soudu posledního stupně, ale i jako proti jiným opatřením nebo zásahům jakéhokoliv jiného orgánu veřejné moci. V podstatě můžeme říci, že tu téměř není nic, co by ústavní soud jaksi nemohl vzít do ruky a posoudit to. Na druhé straně, nebo ne na druhé straně, ale je třeba k tomu dodat, že ústavní soud je v tomto směru na vnitrostátní úrovni systému právní ochrany tím posledním. Proti jeho rozhodnutí na vnitrostátní úrovni není žádný opravný prostředek přípustný, pokud by někdo nebyl spokojen s tím, jak ústavní soud rozhodl, pak už cesta k případné ochraně už je vede za hranice České republiky, typicky to bude třeba stížnost proti České republice k Evropskému soudu pro lidská práva a byly by asi i jiné cesty, ale ty nejsou tak frekventované. Takže vidíte, že ústavní soud má opravdu široké pole působnosti a jako třetí poznámku bych vám vlastně chtěl říci, jak je k tomu ústavní soud k plnění té své role uspůsoben nebo ustrojen. Zase nejsou to žádné novinky, nebo spíš je to takový jenom výčet něčeho, co zhruba víte nebo tušíte, tak dá to do určitého rámce. Ústavní soud je tvořen 15 soudci v plné sestavě a těm 15 soudcům se říká plénum ústavního soudu a velmi zhruba řečeno plénum rozhoduje o těch nejzávažnějších otázkách, které jsou soudu předloženy. Všichni soudci ústavního soudu jsou jmenováni prezidentem republiky. K tomu, aby prezident mohl soudce jmenovat, je zapotřebí, aby vyslovil s tímto jmenováním souhlas Senát parlamentu České republiky. Zase je to věc, která je teď dosti aktuální, protože z těch 15 soudců, které ústavní soud tvoří, zhruba 13 z nich bude jmenováno v nejbližších 2 letech. Je to proto, což jsem ještě neřekl, že na rozdíl od jmenování do funkcí soudců obecných soudů, ústavní soudci mají časový limit. Jejich funkční období trvá 10 roků. A dodám, že je možné tu funkci nebo ten mandát ještě opakovat v dalším funkčním období. Stalo se to v minulosti několikrát. Jsou vůči tomu dosti kritické hlasy proti té možnosti znovu vykonávat tu funkci v dalším funkčním období. Můžeme se k tomu vrátit třeba v debatě, ale teď jenom konstatuji, že to takhle je. Je to možné, nicméně zdá se, že prezident republiky, který momentálně vykonává svoji funkci, má velmi silný názor, že žádný z těch stávajících soudců, kteří tam jsou a jejich funkční období postupně plyne, že by nebyl z jeho strany jmenován nebo navržen ke jmenování do dalšího funkčního období. Těch 15 soudců vnitřně je členěno do 4 senátů, 3členných a vedle toho jsou vlastně funkcionáři ústavního soudu, což je předseda a 2 místopředsedové. To plénum, aby mohlo vlastně zasedat, fungovat, aby bylo usnášení schopné, tak takovéto kvórum minimálního počtu soudců je 10 a pokud by ten počet vůbec soudců nebo počet přítomných soudců klesl pod hranici 10, tak nemůže ústavní soud v plénu rozhodovat. Rozhoduje prostou většinou hlasů, ale v těch důležitých agendách, a jako příklad bych
Příklad bych řekl, je to právě to rozhodování o návrhu na zrušení zákona nebo jeho části. K tomu, aby takové rozhodnutí bylo vydáno, je potřeba kvalifikovaná většina, což je 9 hlasů z 15. U ústavního soudu jsou ty případy vlastně nejsložitější, takže asi by bylo pokrytecké předstírat, že všichni soudci mají na věc stejný názor, anebo pokud nemají, takže vlastně se nikdo nedozví, jaký ten názor měli. Proto tradičně u těchto soudů existuje něco, čemu říkáme dissent, nebo česky odlišné stanovisko, kterýkoliv soudce, který s tím rozhodnutím nesouhlasí, ať už je to rozhodnutí toho tříčlenného senátu nebo rozhodnutí pléna, tak může, jeho právo, není to povinnost, ale může si vyslovit takzvané odlišné stanovisko, a to tak, že buď nesouhlasí s celým rozhodnutím, to zná i s jeho výrokem, i s jeho odůvodněním, anebo nesouhlasí třeba jenom s částí odůvodnění, takže vydá takové, jak si říká s tomu, spíš konkurenční než odlišné konkurenční stanovisko. Ta odlišná stanoviska neboli disenty nemají žádnou vlastní závaznost, nemění nic na platnosti a účinnosti toho přijatého většinového rozhodnutí, nicméně jsou velmi důležitým zdrojem právního poznání, právní argumentace. Také se stalo v minulosti, že to, co bylo původně disentem, odlišným názorem, že postupem doby nějakým vývojem judikatury, vývojem právního myšlení, že se stalo potom třeba posléze v dalších případech většinovým názorem. Kdo může být soudcem ústavního soudu? Ty zákonné, nebo ústavní, ne zákonné, ale ústavní podmínky jsou poměrně jednoduché a stručné. Musí to být osoba, která je bezúhonná a je volitelná do senátu, čímž se vlastně říká, že musí být nejméně 40 roků. Horní limit věkový stanoven není, na rozdíl od soudců obecných soudů, kde funkce zaniká v 70 letech věku, tak tady je to vlastně bez limitu, a také vidíte, že například můj předchůdce doktor Rychetský skončil jako soudce ústavního soudu a zakrátko oslavil své 80. narozeniny. No a tou důležitou podmínkou je, pochopitelně, nejsou to laici, musí to být člověk, který má vysokoškolské právnické vzdělání a nejméně 10 roků byl činný v právnickém povolání. Není potřeba tam žádná odborná, nebo profesní nebo jakákoliv jiná zkouška, jenom prostě jde o tu kvalitu, obsah a délku, minimální délku toho právnického povolání. Co je možná stranou pozornosti obecně, ale co bych chtěl zdůraznit, je, že ústavní soudce se ujímá své funkce po jmenování a složení slibu. Slib ústavního soudce v ústavě se jej najdeme, ale je úplně jiný než slib třeba prezidenta republiky, člena vlády nebo poslance či senátora. Ústavní soudce slibuje na svou čest a svědomí, že bude chránit neporušitelnost přirozených práv člověka a občana a řídit se ústavními zákony, no a rozhodovat podle svého nejlepšího přesvědčení nezávisle a nestranně. V tom slibu je patrné, čím vlastně ten ústavní soudce je zavázán a vázán a čím naopak není. A proto říkám, že ten slib je unikátní a vyplývá z té unikátní role ústavního soudu. Čtvrtou poznámku bych vlastně věnoval tomu, jak to, co vlastně má dělat, jak ústavní soud vlastně dělá. Kompetence jsou, už jsem to několikrát zdůraznil, kompetence jsou vymezeny přímo v ústavě a posléze v zákonu o ústavním soudu. A to je taky vlastně jediný zákon, kterým je ústavní soud sám vázán. Zákonnost, nebo ústavnost ostatních zákonů může posuzovat a může samozřejmě docházet k závěrům i že je zruší. Ale zákon o ústavním soudu je zákonem, který nemůže interpretovat, takže by jej označil za protiústavní a nebo neaplikoval a podobně.
Podpůrně, pokud by v zákoně o ústavním soudu, což je zákon poměrně stručný, který má svou takovou organizační část a procesní část, tak kdyby tam nenalezl odpověď na nějaký postup třeba v řízení nebo na nějakou procesní otázku, tak podpůrně používá občanský soudní řád. Kdo jsou účastníci řízení před ústavním soudem? Soud nejedná jenom sám z vlastního prezíru, ale vždycky to řízení musí někdo vyvolat svým návrhem. Typicky to bude stěžovatel v případě například ústavní stížnosti, ale vedle toho jsou těmi účastníky řízení také další osoby, které byly třeba účastníky řízení v tom původním řízení, které vyústilo rozhodnutím, které je napadáno, anebo jsou to takzvaní vedlejší účastníci. Takže vedle těch stran sporu, jde-li třeba o napadené rozhodnutí nějakého obecného soudu, tak těmi účastníky jsou i právě ty soudy, které rozhodovaly předtím. A všichni ti účastníci mají jakási procesní práva vyjadřovat se k obsahu ústavní stížnosti a k postupu ústavního soudu. Ten zákon stanoví tedy, kdo a za jakých podmínek a kdy se na ústavní soud může obrátit. Je to rozdílné podle toho, o jakou agendu se jedná. Taková ta základní informace pro ústavní stížnost je tam taková zhruba dvouměsíční lhůta pro toho, od toho rozhodnutí soudu posledního stupně, dokdy lze podat ústavní stížnost. A jak jsem říkal, může to udělat kdokoliv, fyzická nebo právnická osoba, která tvrdí, že tím rozhodnutím nebo nějakým jiným zásahem veřejné moci bylo zasaženo do jejich základních práv a svobod. Pokud jde o ty agendy, takové ty speciální, třeba to rozhodování o zrušení zákonů nebo jejich částí, tam to nemůže udělat kdokoliv. V zásadě tady hovoříme o kvalifikovaných navrhovatelích, respektive skupinách navrhovatelů. Jsou to čísla například 41 poslanců nebo 17 senátorů. To není třeba si pamatovat, jenom to uvádím jako ilustraci toho, že je to vážná věc a že to řízení teda také má být vedeno jenom o vážně míněných návrzích, ne o tom, že se jeden jednotlivec prostě najednou zblázní a řekne, ať ústavní soud posoudí ústavnost, nevím, zákona o zbraních nebo něco takového. Vždycky to chce prostě, aby se přece jenom na tom zhodla nějaká entita, kterou tvoří zákonodárci, poslanci nebo senátoři a podobně. To řízení o zrušení zákonu nebo jeho části může vyvolat i obecný soud. Soud, jak známo, je vázán zákonem, je vázán ústavním pořádkem, kterýkoliv třeba okresní soudce, ale může při projednávání věci dojít k závěru, že zákon, který má použít pro řešení dané věci, pro rozhodnutí sporu, není v souladu s ústavním pořádkem. Pak jeho povinností vyplývající z článku 95 ústavy je přerušit řízení a obrátit se na ústavní soud, říci, mně se zdá, že tento zákon není v souladu, je v rozporu třeba s listinou, nebo je v rozporu s ústavou, nebo s nějakými dalšími, třeba mezinárodní smlouvy o lidských právech, a navrhne ústavnímu soudu, aby zrušil takové ustanovení zákona nebo dokonce zákon samotný. Takže to jsou ti navrhovatelé, kteří mohou tohoto se domáhat. Pak jsou další navrhovatelé v těch jiných agendách, jenom velmi stručně, někdy to je vláda, někdy to je také veřejný ochránce práv, někdy to může být ministerstvo vnitra, někdy to může být ředitel krajského úřadu, někdy to můžou být také obce nebo kraje a také někdy to může být samotný prezident republiky. To, co se vytýká v těch agendách nebo v té agendě nejširší, což je tedy právě rozhodování v ústavních stížnostech, tak tam se vlastně ten navrhovatel tvrdí, že tím rozhodnutím nebo opatřením nebo nějakým jiným zásahem orgánu veřejné moci bylo zasaženo do základních práv a svobod. To je podstatné, musí tam být vždycky konkrétní tvrzení, nejenom, že se mně zdá, že to rozhodnutí je nějakým způsobem vadné, ale musí se argumentovat tím, jak to zasáhlo do základních práv nebo svobod, která mě náležejí a ta veřejná moc do nich nějak vstoupila. Jak to vlastně uvnitř ústavního soudu probíhá? To je
pátá poznámka, než vlastně vidíte ten výsledek. Návrh, ať už to je jakýkoliv, z jakéhokoliv směru, tak návrh zpracovává soudce zpravodaj, to zná jeden z těch 15 soudců. Soudce zpravodaj, každý soudce má k dispozici svůj odborný tým asistentů a dalších prostě zaměstnanců ústavního soudu. A tam se prostě můžete si představit, že se dělají takové ty typické úkony, které soud dělá poté, co obdrží nějaký návrh nebo nějakou žalobu. Takže se táže se stran, vyžaduje si různá stanoviska, spisy, které předcházely v té věci a tak dále a tak dále. A některé úkony končí vlastně tím, že ústavní soud se věcí meritorně neboli věcně nezabývá. Bohužel, ač to vypadá možná na první pohled hrozivě, tak to ústavní soud vypořádává drtivou většinu těch návrhů, které k němu docházejí, že je vlastně odmítne se jimi věcně zabývat. Ať už proto, že ten návrh byl podán pozdě, byl podán někým, kdo vlastně není oprávněn takový návrh podat, nebo byl podán ve věci, ve které ústavní soud není příslušný, asi třeba návrh na rozvod manželství by ústavní soud asi neměl projednávat, stavební povolení by taky asi neměl vydávat a tak dále. A nebo prostě proto, že ten návrh nebo ta stížnost je zjevně neopodstatněná. A to je vlastně takové referenční kritérium, kdy ústavní soud říká, my nejsme další řádná opravná instance. Pokud vše proběhlo v souladu se zákonem, výsledek je zákonný, řízení, které předcházelo, bylo zákonné a zároveň, anebo i kdyby nebylo, nezasáhlo to svou intenzitou do té vyšší úrovně ochrany, to znamená do ochrany základních práv a svobod na té ústavní úrovni, není důvod, aby ústavní soud do toho zasahoval a aby tam do toho vstupoval, aby třeba ta rozhodnutí rušila a podobně. To, co je zvláštní oproti obecným soudům, že ústavní soud většinu věcí rozhoduje bez jednání. To znamená, nevidí živé účastníky řízení, nechodí do jednací síně projednávat ty věci, ale v podstatě to řízení je víceméně písemné, korespondenční. Výjimkou, která si myslím, že by se mohla i v budoucnu rozšířit, je, pokud to ústavní soud považuje za podstatné pro další objasnění věci, tak by měl vlastně nařídit jednání, jednat s účastníky, než rozhodne. Jistě také v těch situacích, kdyby prováděl dokazování. Zase říkám, je to řídké, ale jsou takové situace, kdy i to dokazování před ústavním soudem může přispět k objasnění věci, tak se před ústavním soudem jedná. No, ale ať už se jedná nebo nejedná, tak pokud ústavní soud rozhodne meritorně, a ta meritorní forma se nazývá nález. Ústavní soudy nevydávají žádné rozsudky, ale jsou to nálezy, kterými se rozhodují věci samé. V ostatních věcech se rozhoduje usnesením. A v každém případě vyhlášení toho nálezu je vždycky veřejné. Ten nález se vyhlašuje jménem republiky, celý výrok i odůvodnění. Některé ty nálezy, ne všechny, jsou pak uveřejněny ve sbírce zákonů, což zase je taková zvláštnost, protože ve sbírce zákonů se uveřejňují právní předpisy, ale tady i nálezy, některé nálezy ústavního soudu. Ostatní nálezy a některá usnesení, která jsou významnější, pak vycházejí v takzvané sbírce nálezů a usnesení ústavního soudu, což je takové periodikum, které vychází. Nicméně samozřejmě jsme v době velké elektronizace, tak i když si představíte možná nějaké sešitky nebo nějaké knížky, brožurky, bývalo to, ale teď vlastně ta sbírka je v podstatě především v elektronické podobě. Když už teda ústavní soud, což nebývá často, ale když už teda rozhodne o nálezem a dojde k závěru, že bylo zasaženo do základních práv a svobod, vlastně může udělat. Udělá to, že to napadené rozhodnutí, nebo jejich víc někdy, zruší a
nebo když jde o nějaký jiný zásah třeba orgánu veřejné moci, tak zakáže tomu orgánu, aby pokračoval v porušování základních práv nebo svobod. A je-li to možné, tak vlastně mu také přikáže, aby obnovil stav před zásahem. To je velmi silná kompetence, také sama ústava vlastně říká v článku 89 odstavec 2, že rozhodnutí ústavního soudu jsou závazná pro všechny orgány a osoby. Jistě zase je to otázka interpretace, která rozhodnutí, pro které orgány, pro které osoby, ale ústavní soud sám jako říká, že ty nálezy by měl respektovat v podstatě každý, jak jednotlivec, tak kterýkoliv orgán veřejné moci. Takže tolik asi v těch pěti poznámkách, co to je ústavní soud. A teď bych možná ve zbylých dvou poznámkách vám řekl už jako stručněji, proč je důležité mít ústavní soud a proč by nám možná bez ústavního soudu bylo těžko, když bychom si to okamžitě neuvědomili, ale dlouhodobě si myslím, že by nám mohlo a mělo být těžko, kdybychom neměli ústavní soud. A teď neberte to, že to je nějaká moje sebepropaganda. Já jsem o tom hluboce přesvědčen desítky let a řada zkušeností ukazuje, že tahle teze je správná. Je důležité mít ústavní soud, protože je jedinečný a nezastupitelný. V ústavním systému jsou různé situace popsány pro to, když nějaký ústavní orgán třeba není k dispozici nebo nefunguje, nebo prostě něco se přihodilo. A vždycky ústava má nějaké mechanismy, jak to překlenout. Když, já nevím, je rozpuštěna poslanecká sněmovna, tak její působnost přebírá Senát. Na místo zákonů prostě vydává zákon a opatření, jenom bez stručnosti, která samozřejmě musí pak být následně nějak potvrzená. Nicméně prostě nemůže se stát, že by v této zemi neměl kdo vydávat zákony, přijímat zákony, měnit zákony, rušit zákony, i v případě, že ten, jehož je to hlavní agenda, to znamená poslanecká sněmovna, prostě momentálně neexistuje. A když přestane fungovat vláda třeba nedostane, nebo vládě je vyslovena nedůvěra poslaneckou sněmovnou, je povinna podat demisi a zdálo by se, aha, a kdo teď bude vládnout? No, vláda pokračuje, sice vykonává svoji funkci v demisi, a nějakým způsobem omezeně pokračuje. Když se stane, že prezident republiky třeba není onemocní nebo zemře, není tady ještě nový prezident republiky, zase ústava má mechanismus, kdo ty kompetence prezidenta republiky převezme, prostě rozdělí se to do nějakých třech směrů. Některé kompetence má předseda vlády, jiné předseda senátu, jiný předseda poslanecké sněmovny, ale prostě pořád to nějakým způsobem jde. Ale vlastně nikdo jiný nemá kompetence ústavního soudu. To zní hezky, ale zároveň to zní hrozivě, protože je v tom vlastně skryto riziko, že ústavní soud se vyprázdní a nebude tady vlastně nikdo, kdo by chránil vaše práva a svobody. Což může být někdy jenom taková nějaká souhra okolností, a někdy to může být samozřejmě i záměr ústavní soud vypráznit, vlastně spacifikovat jej, aby nemohl zasahovat tam, kde zasahovat má. To riziko omezení ústavního soudu není jenom v tom, že by tam nebyli třeba včas jmenováni noví soudci. Nemáme tady mechanismus, který je v některých zemích, že ti ústavní soudci sice končí ve vymezeném čase, ale dokud nejsou na jejich místa ustanoveni jiní, tak tam pořád pokračují, tady opravdu odcházejí a ze dne na den. Jiná možnost nebo jiné riziko, které by mohlo omezovat ústavní soud, je omezení jeho pravomocí. Omezení jeho pravomocí, což nemá v rukou on sám, ale samozřejmě jiné orgány. No a to nejhorší, co by mohlo potkat demokratický právní stát, je snaha o ovládnutí ústavního soudu, aby prostě přesto, že bude formálně fungovat, tak aby vlastně tam byly takové osoby jmenovány, které tu svoji roli nebudou vykonávat v souladu s tím ústavním slibem, ale že budou v podstatě takové spíš jako formální
bude z ní formální instituce. Ústavní soud, proč je důležité ho mít dál? Ústavní soud má velmi silné pravomoci, jak jste slyšeli, ale přece jenom ta jeho jedinečnost v tom systému dělby moci je v tom, že on není tím motorem. Prostě on není ten parlamentem, který přijímá zákony, není tou vládou, která vládne, která prostě vydává různá exekutivní rozhodnutí. Nicméně je spíš takovým brzdařem, takovým tělesem, který sleduje fungování rovnováhu ústavního systému a když má pocit, že někde došlo k nějakému vychýlení, tak zasáhne. Může zasáhnout do mnoha procesů, do mnoha výsledných aktů veřejné moci. A co je podstatné, že chrání jednotlivce, chrání menšinu před případnou třeba i zvůlí většiny. Je důležité si uvědomit vlastně, že tady to, o čem se bavíme, je demokratický právní stát, kde vlastně je to demokratický i právní, ale já samozřejmě si budu koncentrovat ten důraz na to právní stát, to znamená, bavíme se o vládě práva, jako to, co je rozhodující a co se dá do určité protipozice vůči vládě většiny. Také si všimněte, že totalitní systémy nebo autoritářské systémy ústavní soudy nepotřebují. A pokud už existují, tak právě se snaží je nějakým způsobem eliminovat těmi způsoby, o kterých jsem hovořil, anebo je rovnou zruší. Nebo je rovnou zruší a neexistují. Takže přestože my jsme vlastně jako ještě bývalé Československo se trošku přes Rakouskem o světové prvenství v roce 21, kdy vznikly teda v rozmezí asi 2 týdnů ústavní soudy v obou těchto zemích, vlastně nástupnických po Rakousko-Uhersku, tak v tom meziválečném období to nebyla nějaká významná instituce, ale stejně tak po druhé světové válce a až do roku 1989 ústavní soud v podstatě neexistoval. Nicméně jako jedním z těch úhelných stavebních kamenů demokratického právního státu byl hnedka prostě po listopadu 1989 zřízen ještě tedy v dobách Československa bývalý federální ústavní soud, ale i po rozpadu společného státu a po přijetí české ústavy od roku 1993 okamžitě fungoval ústavní soud a funguje vlastně 30 roků. O soudcích ústavního soudu se někdy říká, že jsou to strážci. Strážci ústavnosti, strážci ústavy, strážci základních práv a svobod. Zase bych chtěl nějaké takové protipozice vůči bojovníkům. I jiní ústavní činitelé ve svých funkcích jsou součástí jakéhosi politického zápasu, politické soutěže, a kde usilují o získání politické moci, ať už formou volební soutěže, výsledků voleb, sestavení vlády, vládnutí, přijímání zákonů a tak dále. To je prostě typické, to není nic pejorativního, to je typická činnost těch dvou mocí politických, to znamená zákonodárné i výkonné. Ústavní soud vlastně účast v této politické soutěži, která jinak je zase jedním ze základů demokratického právního státu, svobodná soutěž politických sil, on o účast v této soutěži neusiluje. On samozřejmě tím spíš neusiluje o nějaké vítězství v té soutěži. Naopak zasahuje jenom tam, kde vlastně je aktivován. On si své případy nevybírá, nehledá někde na ulici, ale jenom tam, kde je aktivován, kde se na něj někdo obrátí nějakým návrhem, tak tam ústavní soud zasahuje a tím samozřejmě získává občas takovou dálepku, že by chtěl vládnout na místo těch volených orgánů, že je vlastně, slyšeli jste určitě, že se stává třetí komorou parlamentu, že by chtěl prostě vymýšlet vlastní práva, a je obviňován vlastně z aktivismu. Ústavní soud si tohle je vědom. Samozřejmě musí být zdrženlivý, musí vědět, kde, jaká je jeho role, kde jsou jeho meze, nevstupovat do rolí těch ostatních. A na druhé straně, jestli ta jeho role má být naplněna, tak ji naplnit musí a nesmí se,
této, toho, jak si vzdát nebo prostě z nějakého alibismu jako nebýt činný. Někdy se ústavní soud považuje za poslední záchranu, ale ne vždycky tou poslední záchranou musí být a může být. Také, když slyšíme o tom, jak vlastně ústavní soud zasahuje do něčeho, co skončilo přece rozhodnutím demokraticky zvolených orgánů. No prostě jsme v situaci, že ne vždycky jsme ochotni akceptovat konec nějakého procesu. Ať je to konec soudního procesu, rozhodnutí o nějakém mimořádném opravném prostředku, třeba před nejvyšším soudem, anebo je to výsledek legislativního procesu, hlasování v obou komorách parlamentu, podpis prezidenta republiky, tečka. Všimněte si, v poslední době ještě víc než dřív, pořád slyšíme u té části parlamentu, která cítí, že bude třeba přehlasována, že to tak nenechá a že půjde dál, že půjde k ústavnímu soudu a bude chtít, aby ústavní soud vlastně zvrátil to rozhodnutí té většiny. Ústavní soud je aktivován v těchto věcech častěji než v minulosti. Takže ta neochota přijmout ten výsledek, ať už soudního sporu nebo legislativního procesu, to je to, co nám dává neustále novou agendu. Ústavní soud ale bohužel, nebo bohudík, nemá možnost a schopnost nahradit tyhle ty procesy. On nevytváří nové právo, říká se o něm, že je negativní zákonodárce, on může jenom zasáhnout v extrémních případech, zrušit nějaký zákon nebo jeho část, ale tím končí. Také jeho rozhodnutí je vlastně závislé na tom, jestli bude akceptováno. Ústavní soud, my nemáme žádné vlastní exekutory nebo nějakou armádu tanků, která by vyjela prostě a snažila se prosadit náš nález. Prostě to rozhodnutí ústavního soudu buď je akceptováno, anebo akceptováno není, a když není, tak s tím ústavní soud asi sám nic neudělá. Takže si, když bych, a to jsou poslední asi tři věty, které řeknu, když bych chtěl na závěr říct, co je roli ústavního soudu, je to role při udržování rovnováhy v ústavním systému, rovnosti před zákonem, garance ochrany základních práv a svobod jednotlivce, lidské důstojnosti, aby vlastně jak ústava, listina práv a další součástí ústavního pořádku nebyly jenom takovým nějakým prázdným cárem papíru. Ale tím, že ústavní soud střeží práva a svobody jiných, je důležité také, aby byl sám střežen a chráněn a jistě má nějaké možnosti, aby dosáhl své ochrany svým způsobem, ale je mnohem důležitější, aby potřebu ochrany ústavního soudu jako jedinečné instituce, aby vnímala veřejnost, aby vnímala společnost a aby jakékoliv zásahy, ať už do jeho kompetencí, do složení nebo prostě vůbec do fungování, pokud by to jiné součásti veřejné moci chtěli udělat, aby vlastně narazili na nesouhlas veřejnosti a aby si to rozmysleli, než něco takového udělají. A to je to zase, o co samozřejmě se ústavní soud také musí zasloužit, to je důvěra společnosti. A aby ji měl, musí plnit tu svoji roli tak, jak je mu ústavou vymezena, a aby dokázal o tom, že tu roli plní, srozumitelně a přesvědčivě veřejnost přesvědčit. Děkuji vám za pozornost. Tak co teď? Dobře, tak jdeme. Jo. Předsedo, velmi vám děkujeme za nosný výklad nelehkého tématu, které v sobě nese spoustu stěžejních motivů k přemýšlení pro každého z nás. Nyní bychom vám, pane předsedo, rádi položili několik otázek za Mendelovo gymnázium, ale než k tomu přejdeme,
chceme ještě říci, milí hosté, zamyslete se ale také vy. Budete mít jedinečnou příležitost adresovat dotaz tady samotnému panu předsedovi. A poprosíme, držte mikrofon takto, ne takto, aby vás všichni slyšeli. Tak, já bych navázal první otázkou a chtěl bych se zeptat, jak se liší síla postavení Ústavního soudu České republiky v našem systému ve srovnání s sílou ústavních soudů v systémech ostatních evropských států? Já si myslím, že v rámci Evropy náš ústavní soud patří k těm silnějším, ne-li vůbec nejsilnějším, mimo jiné i proto, že právě připouští ústavní stížnost jednotlivce. Jo, jsou ústavní soudy, které řeší opravdu jenom souladnost právního řádu s ústavní ústavou nebo ústavním pořádkem. A vlastně k ústavnímu soudu se dostane jenom nějaký ten kvalifikovaný navrhovatel. Zatímco u nás opravdu každý se na ústavní soud může obrátit proti jakémukoliv zásahu orgánu veřejné moci. To ten ústavní soud činí velmi, velmi silným. Rubem toho líce je pochopitelně množství agendy, které dostáváme, ale myslím si, že to je koncepce správná. Já bych se ráda zeptala, měla by při výběru soudce Ústavního soudu České republiky hrát větší roli právnická erudice nebo morálně hodnotové zakotvení? Nebo spolu tyto věci pevně souvisí, popřípadě do jaké míry? Samozřejmě odborně kompetentní právník je předpokladem pro to, aby byl odborně kompetentním soudcem, obecně i soudcem Ústavního soudu, ale já si myslím, že mnohem důležitější je právě osobní integrita toho kandidáta nebo toho soudce, protože, když to řeknu úplně lidově, tu odbornou nedostatečnost nebo řekněme určité rezervy, nikdo z nás neumí všechno, proto máme své odborné zázemí, to doženete. Ale vlastně vadu charakteru to vám nikdo ne, v tom vám prostě nikdo nepomůže. A řada těch věcí, těch nejdůležitějších věcí před ústavním soudem je rozhodování věcí hodnotových, kde prostě máte v velkém střetu různé hodnoty, různá základní práva a svobody a nemůžete z nich sestavit nějaký žebříček jednoduchý a když řeknete právo na druhém místě, je důležitější než právo na čtvrtém místě. Nic takového neexistuje. Takže o to důležitější, aby tam byly prostě pevné, vyzrálé osobnosti s výbornou pověstí a aby se nebáli v podstatě v těchto věcech rozhodovat nezávisle a nestranně a nemuseli tak si přemýšlet o tom, jestli jejich chování v minulosti je nějakou zátěží nebo jestli to je nějaká jejich 13. komnota, která ovlivňuje jejich postoje v těch důležitých věcech. Takže já si myslím, že určitě ti soudci, kteří přicházejí na ústavní soud, nemají být nepopsané listy. Má se o nich vědět hodně a vidíme to teď v těch nominačních procesech, že se stále víc a víc otázek na margotě kandidátů objevuje nejenom na jejich právní erudici, kde co, jaké funkce zastávali, ale jak v nich obstáli. A to je podstatné. Děkuji. Teď bychom se rádi zeptali publika, zda máte již nějaké dotazy. Pane předsedo, mě by zajímalo, naposledy, jak tady byl pan Rychlický, mluvil ohledně toho, že v ústavě nemáme základní lidská práva a jak jsme se k tomu dostali. A mě by zajímalo, jestli bychom to v dnešní době mohli nějak změnit a jestli bychom o to měli mít zájem si dát zpátky základní lidská práva do ústavy. Ono se to tak vyvinulo, já vím, co tím myslíte, máme tady ústavu jako dokument jeden a máme tady listinu základních práv a svobod jako dokument, který je jiný, samostatný, samonosný, ale já si myslím, že to se všechno vyvinulo v podstatě proto, že listina základních práv a svobod byla přijata ještě v dobách Československa v roce 1991. A ta nová situace, to znamená rozpad republiky a vznik nové České republiky a nutnost přijmout rychle novou ústavu, asi zapříčinila to, že listina základních práv není její integrální součástí. Dokonce to, co jak si z dobové literatury jsem vyčetl, je, že to bylo, víte, ta doba se, i když to bylo jenom jeden rok,
91 a 92, ten etos z té nově nabité svobody se projevil ještě v listině. V roce 92 a dál už přece jenom to etosu ubývalo, už tady byli vlastně ti, kteří o tom rozhodovali, to znamená politici, zákonodárci, ústavodárci, už se na věci dívali trochu jinak a byla tam dost velké nebezpečí, že ta listina jako tak, jak existovala, že se celým obsahem nedostane do té nové ústavy a že se v ní začne škrtat, vypouštět a tak podobně, a že se to vlastně znehodnotí. Takže to řešení, které nebudu teď popisovat, takové to procedurální řešení, že ta listina se tam jakoby vtáhla do toho našeho ústavního pořádku a je tam, si myslím, že je dneska docela dobré a vůbec bych na tom, jenom kvůli tomu bych rozhodně do ústavy nesahal. Děkujeme. Ještě nějaký dotaz? Ano, dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Já bych s dovolením položil dvě otázky. První, jestli jste se ve své předchozí dřívější soudcovské praxi setkal se situací, kdy jste sám dával podnět ústavnímu soudu, a pokud ano, který z těch případů byly pro vás zásadní nebo nejdůležitější nebo nejzajímavější? To by byla první otázka. A ještě druhá, zajímalo by mě, vím, že je to spíš řada let zpátky, například bývalý předseda ODS, předseda vlády a pozdější prezident Václav Klaus se docela s despektem vyjadřoval o roli a existenci Senátu. Tak jestli si dokážete představit, že by ústavní soud vůbec rozhodoval tak zásadní kauze a že by vůbec mohla být ohrožena existence Senátu do budoucna? Uh-huh. Děkuju. Ano. Byl jsem členem Senátu, který se opakoval na nejvyšším správním soudu, dřív ne, který se opakovaně obracel na ústavní soud, bylo to střídavým úspěchem. Někdy jsme uspěli, někdy ústavní soud vyhověl a zrušil část zákona nebo nějaké jedno ustanovení, jindy nám nevyhověl. Já si myslím, že tohle to je soudcovská povinnost. To není otázka, jestli se mi chce nebo nechce. To prostě ten soudce, když aplikuje právo, musí mít jasno v tom, jestli ten zákon, i když to někdy třeba ti účastníci řízení nenavrhují, ale tam prostě musíte jako... Také se o těch správních soudech nebo o nejvyšším správním soudu občas mluví jako o malém ústavním soudu. Že opravdu my se velmi jako přibližujeme i tím modelem, jak se rozhoduje jednotlivec kontra veřejná moc, tak tu citlivost na to, co je a co není v souladu s ústavním pořádkem, ten soudce má mít. Takže poslední případ, který jsem tam poslal osobně, tedy jako člen toho jednoho senátu, byl případ vězně, kterému byl uložen nějaký peněžitý trest, a vlastně tehdy ten zákon o výkonu trestu odnětí svobody říkal, některé kázeňské tresty vězňům jsou přezkoumatelné následně soudem, to rozhodnutí toho ředitele věznice o tom trestu, jiné ne. A my jsme si říkali, ale to není dobře, tam soudní výluka, to znamená, když dostanete takovýhle trest, který může být docela citelný také, přestože jenom v penězích, v poměrech toho odsouzeného, tak tam ta výluka nemá své místo, tam musí se to dostat na stejnou úroveň. Ústavní soud dal za pravdu a od té doby je to vlastně soudně přezkoumatelné také. Ono se vám to může zdát jako banalita, ale věřte tomu, nebyl to jediný případ, bylo mnohem víc případů, kdy na tom, takové, říkáme tomu podvozek, na takovém banálním podvozku, banálním případu, banálního účastníka, který někdy třeba mohl vypadat i jako nějaký kverulant, se vlastně zrodila velká myšlenka, velký princip před ústavním soudem. Takže i to je důležité, aby soudci vysokých soudů měli citlivost, přestože, jak jsem říkal, nevidí ty živé účastníky, jednají o těch jako vysoce abstraktních tématech, aby nezapomínali, že v posledku vždycky rozhodují o osudech lidí a nepodceňovali to, co třeba se jim zdá jako rutina nebo nějaký, to už jsme stokrát říkali. Takže to může být pro toho člověka jedinečný životní případ, podle kterého si sformuje svůj pohled na právo, na instituce a vůbec na fungování celého řádu. Ta druhá otázka k senátu, parlamentu a k prezidentu. Je zajímavé, že ten senát parlamentu vadí různým politikům. Oni si tak jenom předávají tu štafetu, ať už je to jeden prezident, druhý prezident, předseda vlády. No, marná sláva, prostě vládnout má být složité. A jestliže máte dvě komory parlamentu, tak je to složitější, než když máte jednu komoru. A to je právě ta složitost, jejím šrubem je zase samozřejmě určitá
jakoby rozvláčnost nebo délka nějakých těch procesů je pojistkou proti tomu, aby se nepřijímala extrémní rozhodnutí. Ale to musí být založeno na tom, že obě ty komory jsou jinak kreovány, což u nás máme. Poslanecká sněmovna se volí podle jiného systému, Senát se volí také podle jiného systému, sněmovna se cyklicky za 4 roky vymění celá, Senát se obměňuje po třetinách po 2 letech, jo, což je záruka toho, že tam nebudou stejné oči v tom procesu legislativním a to, že něco projde sněmovnou, ještě neznamená, že to projde Senátem a naopak. Takže to se konečně týká i té nominace ústavních soudců, což je důležitá pravomoc Senátu. Že, jo, představme si zase, že ten prezident si prostě bude chtít najmenovat ústavní soud z nějakých svých, nevím, kamarádů, známých. Proto je tam ten Senát, aby to zbrzdil a řekl, tenhle souhlas nedáme, nebo naopak tenhle souhlas dáme. Takže já si myslím, že je dobře, že máme Senát od roku 1996 a i pro ty zlé časy, které můžou také kdykoliv nastat, je dobré, že to vládnutí v tomto směru je takové složitější, než bychom možná někdy, jo, v protiklad se říká efektivní vládnutí. No, vládnutí může být a má být efektivní, ale ta efektivita často je, za tu efektivitu se můžou schovávat velmi nekalé věci, tak je proto je důležité, aby tady nějaké ty pojistky v tom ústavním systému, v tom procesu vládnutí byly a Senát určitě je takovou pojistkou. Tak. Tak nevidím tady žádný další dotaz, tak bych přešel k následující otázce. Soudci jsou při výkonu své funkce nezávislí a nestranní. Jejich nezávislost a nestrannost nesmí nikdo ohrožovat. Zeptal bych se vás, jak může každý soudce sám přispět k naplnění obsahu těchto vznešených sentencí? Existuje třeba ideální archetyp soudce? No to bych si nedovolil říct. Jestli existuje ideální archetyp, jedna z mých otřepaných věd je, že by tohle měla být otázka spíš na společnost, než na soudce. Jaké chce mít společnost soudce, aby jim mohla věřit? Jo, co vlastně od toho soudce očekává? Někdo by vám řekl perfektní jako vzdělání, někdo vám řekne, nevím, prostě akademické aktivity. Někdo vám řekne, no prostě, aby to byl slušný a pevný člověk. Je to rozhodující nakonec, aby to byl člověk, který se chová tak, nejenom v té jednací síni, ale i když třeba někde prostě jde nakupovat, nebo jede na dovolenou, nebo zametá na ulici spadlé listí teď na podzim. Prostě aby ti lidé, kteří ho vůbec neznají, kteří nečetli nikdy žádný jeho rozsudek, aby si řekli, to je slušný člověk, tomu věříme. Tu důvěru prostě a priori, když se soudcem stáváte, nějakou máte mít. Ve chvíli, kdy tam jdete do té pozice a tu důvěru nemáte, tak myslet si, že ji získáte za 5 let, až si všichni přečtou ty vaše skvělé rozsudky nebo nálezy, to je marná snaha. A musí člověk pořád přemýšlet, je to těch 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu a celý rok, že nejenom, že soudíme jiné, rozhodujeme o jiných, ale i my sami, jako osoby vlastně veřejně činné a veřejně známé, jsme neustále posuzováni. Naše chování, naše výroky, naše minulost, naše skutky, to všechno je předmětem posuzování. A protože nejsme žádní andělé, tak jsme obyčejní lidé, máme své chyby, máme své slabiny, nejistoty, pokušení, tak je důležité, abychom si tohleto všechno uvědomovali a snažili se to eliminovat. A samozřejmě, aby soudci byli lidé, kteří jsou tak ustrojeni, že je nikdo nemůže ani zastrašit, ani si je v úzovkách koupit. Jedině tehdy jsou na svém místě. A pokud tohle nechtějí akceptovat ti, kteří o ten talár usilují a soudci se chtějí stát, nebo když už soudci jsou a pokud nechtějí akceptovat toto chování, tak prostě by spíš měli přemýšlet o jiné právnické profesi. Ale marná sláva, prostě na soudce je třeba mít ty nejvyšší nároky. Já ještě rozvedu tuto otázku. A protože máme etický kodex soudce, zajímá mě, jaké jsou limity soudcovské etiky. Jak by se měl každý soudce chovat, aby zachoval étos tohoto povolání? Tak já jsem to už trochu naznačil. Tak jako u lékaře očekáváte, že vás bude
jednak odborně, ale také lidsky, samozřejmě laskavě, empaticky, nejenom léčit, ale i třeba se snažit o vaše uzdravení, že budete mít pocit v každém jednotlivém momentu, že mu na vás záleží, že člověk, který vám chce pomoci. Tak jako učitelé očekáváte, že je, vzdělávání jiných je pro něj vášeň a že mu jde o to, aby co nejvíce z toho, co má, prostě vám předal. Tak jako od kněze čekáte něco, od vojáka čekáte něco, od policisty čekáte něco, tak i od toho soudce přece čekáte, že bude plnit tu svoji roli. To znamená, bude rozhodovat nezávisle, nestranně, bude mít trpělivost, ale bude zároveň vědět, že pro vás je to důležitá věc, nebude oddalovat své rozhodnutí. Tohle to všechno a mnoho dalších věcí od toho soudce očekáváte a ten soudce si toho musí být vědom právě proto, aby to své chování, vystupování, nejenom na veřejnosti, ale vůbec ve všech situacích, do kterých přichází, aby tomu přizpůsobil. Aby také viděl, že vlastně nikdy není definitivně připraven na tu svoji roli. Žádný soudce nemůže říct, a teď už umím všechno. Žádný soudce nemůže říct, teď jsem hotov, teď mám prázdný stůl. Je tady tak, jak si život nestojí na místě, tak jak ta právní regulace, právo se vyvíjí, tak to, co jsme se jednou naučili kdysi dávno ve škole, nebo jsme se naučili v nějaké praxi, ono to zase nestačí, protože všechno se vyvíjí. A ty nejsložitější věci, o kterých se ti lidé nedokážou dohodnout, dávají někomu třetímu a čekají, že ten třetí je posoudí, rozhodne tak, aby oni to mohli akceptovat a jít dál. Jo? V minulosti, dávno, kdo se stával soudcem? No, většinou v té komunitě takový ten moudrý nebo nejstarší člověk, kterému svěřili v podstatě ti ostatní, že bude o nich rozhodovat. Jo? Tak teď jde o to, když to nejde úplně vracet zpátky do té dávné minulosti, ale vlastně ta role je dost podobná. Jo? Nemůžeme spoléhat na to, že ta rozhodnutí jsou vynutitelná. Úspěch výkonu spravedlnosti je dán v tom, a ono to vůbec úspěch fungování právního státu a právního řádu, že většina se s tím stotožní, že tomu bude rozumět, bude to považovat za správné, pravidla chování, která se v tom si vyjeví, si osvojí, bude se podle toho chovat. O to méně budete potřebovat potom měnit ty zákony, o to méně budete potřebovat je doprovázet nějakými kontrolami, nějakým vymáháním a tak podobně, když většina bude pravidla dodržovat. Jo, i v situacích, kdy se to takzvaně nevyplácí, nebo kdy to člověk svádí chovat se jinak. To je základ. A když naopak, když se s tímhle tím nestotožníte, vás to odradí, vás to nezajímá, tak o to důležitější, krom toho, že se ztratí ta autorita, práva, institucí toho všeho, tak o to víc energie bude muset nějaká ta veřejná moc věnovat na to, aby to právo prosadila. A to je vždycky horší, protože jakmile bude více regulace, více ingerencí veřejné moci do života obyčejných lidí, o to méně budeme mít svobody. Jo? Svobody. O to méně prostě té svobody, která je asi tím základem, bude ubývat. A tomu je třeba také trošku předej tím, že se budeme chovat jako svobodní lidé, ale zároveň odpovědně, podle pravidel. A ta pravidla můžou nakonec se stát skoro neviditelná, protože nebudeme si to číst, jako na nočním stolku nebudeme mít ty zákoníky, nebudeme si je před spaním jako předčítat. To asi není třeba. Ale o tohle jde. Není to jednoduchá úvaha, protože je tisíc důvodů, proč pravidla nedodržovat, ignorovat je, porušovat je, obcházet je. Vidíme řadu příkladů ve svém okolí. Ale marná sláva, cesta z toho je opravdu jakousi ukázněností vnitřní. A to je cesta k nějakému vlastně pozdvihnutí společnosti, která funguje podle pravidel. Tak dáme dotaz do publika, ano? Tolik otázek. Pane předsedo, já jsem chtěla teda jen poděkovat za, myslím si, precizní objasnění role ústavního soudu v ústavním systému České republiky a můj dotaz. Takový trošičku vox populi, jo? Neřekla jsem vox dei, ale vox populi.
Vy jste říkal ve svém vystoupení, že kterýkoliv z obecních soudů má možnost, teď nevím, jestli to řeknu po právnicku dobře, podat jako stížnost k ústavnímu soudu v rámci nějaké nápravy zákona, který není v souladu s ústavou České republiky. Tak. A teď moje otázka zní, tomu opravdu nerozumím. Všichni mají své asistenty, všichni mají své poradce. Máme poslaneckou sněmovnu, která schválí zákon. Máme senát, který potvrdí schválení zákona. Máme prezidenta, který to podepíše. Jak je možné, že v tom celku projde zákon, který není v souladu s ústavou? Děkuji vám. Děkuji. Vypadá to jako skandální odhalení, ale je to docela prosté, protože... To je rup a líc toho, že lid je zdrojem veškeré moci, no, kterou vykonává prostřednictvím orgánů moci zákonodárné, výkonné a konec konců i v soudní. Je to vlastně, podívejte, vítěz politické soutěže má nějaký politický program, řekněme, předpokládáme, že to není jenom takový ten dokument na jedno použití, aby získal důvěru voličů, že to opravdu chce uskutečnit. A prostě postupně to uskutečňuje. A ten politický cíl nebo politický účel může být někdy velmi jaksi vznešený a někdy může být velmi nevznešený. I když je vznešený, může se dít nevznešenými prostředky. A prostě to už je tolik jako různých výhybek a odboček, že ten výsledek toho legislativního procesu prostě bude nějaký paskvil. Jo? Ono se to může samozřejmě vyčistit už samotné poslanecké sněmovně. Proto máme 3 čtení zákonů, že? Aby se všechny chyby vychytaly. Předtím většinu návrhů zákonů podává vláda, která má zase svůj nějaký expertní poradní orgán, kterým je legislativní rada vlády. Ta zase má nějaké své odborné komise, takže opravdu by se dalo říci, že na konci bude vybroušený diamant. No není. I když to v té sněmovně dojde nějak, zase je tady Senát ve své roli, který může ten návrh nebo ten zákon v podobě schválené sněmovnou zamítnout. Může to vrátit té sněmovně s pozměňovacími návrhy, kde se odstraní nějaké ty anomálie. No a i ten Senát má nějaký svůj zase své uvažování, své cíle, své účely. Další na řadě už skoro poslední je prezident republiky. I ten může přece odmítnout podepsat zákon z různých důvodů, pochopitelně. Někdy politických, někdy právních a jiných. Také se to stávalo, stává, no a když už nic, tak pak ústavní soud, ale ústavní soud, jak říkám, dovolím si tvrdit, že v našem právním řádu je celá řada neústavních zákonů, ale jestli to někomu nevadí, nebo nikdo to nenapadl, tak tam budou dál, dokud nikdo nezruší. A ten soud, obecný soud, ten už samozřejmě má zase jiný způsob uvažování, tam on není, jak jsem říkal, on nemá nějaké své vlastní cíle, jeho kritériem je prostě rozhodovat podle zákona v rámci ústavního pořádku a když se získá dojem, že ten konkrétní zákon je tam nějak prostě, je to takový ten vyvyklaný zub a musí pryč, tak ten návrh je povinen učinit vůči ústavnímu soudu. Někdy uspěje, někdy neuspěje. Někdy ústavní soud vydá rozhodnutí, které takové napůl říká, jo, něco na tom je, ten zákon není úplně stoprocentně souladný, ale interpretací toho zákona se dá dojít k ústavně souladnému výsledku. Takže nemusíme na všechno rušit, vyndavat. Zkuste se na to podívat jinak a interpretovat tak, aby to bylo v souladu s ústavou nebo s listinou práv a svobod. No, takže ano, všichni, je tady spoustu právníků, spoustu odborníků, aparátů, procedur a tak dále. Výsledek přesto někdy může být zmetek. No. Tak je to lidská činnost jako každá jiná. Stejně jako některé rozsudky mohou být považovány za zmetky, některé doopravdy jsou, tak i ty zákony a to vůbec všechno. Není to matematika, není to exaktní, je to otázka aplikace a interpretace a to je vždycky takový jako trošku mlha, trošku tenký led. Takže já bych měla takovou osobní otázku pro vás. Já bych se chtěla zeptat, kdy jste se vlastně rozhodl pro studium práv, co vás tomu vedlo, zvláště v době, kdy jste vyrůstal v době totality, kdy ten právní řád byl jiný než dnes. Určitě lidská práva nebyla na ně brán zřetel. Bylo to právě toto, proč jste se rozhodl, nebo to byly jiné důvody? Je fakt, že já jsem zejména v posledním období jsem takovéhle otázky dostával s takovým trošku údivem. Jo, jako jak jste mohl v podstatě studovat práva v
tom režimu, který předtím panoval, kde byl právní řád takový, jaký byl. No, zase řeknu po třetí, marná sláva. Já si myslím, že i v tom předešlém režimu bylo potřeba, aby prostě chování lidí mělo nějaká pravidla, nějaký rámec a instituce, které jsou k tomu potřeba, také existovaly. A jestli se, takže, víte, ono, samozřejmě pohledem zpět vidíme ten nános, který byl takový ten politický, ideologický nános na právních pravidlech, ale zase nemůžeme říkat, že celé právo bylo takhle kontaminováno. Prostě byly tam i běžné věci, já jsem byl trestní soudce, prostě vražda byla vraždou i v podmínkách socialismu, loupež loupeží, krádež krádeží, znásilnění znásilněním. Takže a v těch věcech takových těch politických, jednak jich byly, nebylo jich mnoho, většina soudců s nimi nepřišla do styku, ale i tam, kde jakýsi nádech byl, tak soudce, právě jako jedna z mála právnických povolání před tím listopadem 89, soudce měl prostor, aby se mohl chovat slušně v rámci možností. Soudce není anarchista, aby prostě řekl, tenhle zákon já aplikovat vůbec nebudu. Žádné takové mechanismy jako směrem k ústavnímu soudu tehdy neexistovaly, ale přesto tvrdím, a i jsem to na vlastní kůži vyzkoušel, že byl prostor v rámci možností se zachovat jako soudce slušně a když tomu člověku úplně nepomoci, tak mu alespoň neublížit. Tak já jsem neměl nějaké zvláštní motivace být právníkem. Nějak to vyplynulo prostě z nějakého mého zájmu o historii a moderní historii a prostě takové ty společenské věci. No. Víc tomu asi nemůžu říct. Tak nyní bych přešel k dalšímu dotazu a zeptal bych se vás, ještě to takhle uvedu větou. V dnešní svobodné době máme právo mít pluralitní názory a je to tak správně. Má to ale mnohdy také stinnou stránku. Nastává svým způsobem chaos a nedokážeme se jako společnost shodnout na zásadních tématech. Myslíte si, že si jako národ svými činy a chováním dostatečně vážíme demokracie? Jak bychom to případně mohli zlepšit? No, vy mi dáváte. Standa Pekárek v seriálu Volha řekl, mohl bych vám odpovědět proti otázkou, co pro to uděláte vy. A já si myslím, že to, že ta svoboda je taková, jaká je, a úroveň společenské debaty a společenské odpovědnosti, je možná odrazem toho, že svoboda přišla... Nechci říkat příliš brzy, to absolutně ne. Pozdě, ale tak nějak jsme se na to moc nenadřeli. Tak jako myslím si, že většině lidí to tak spadlo do klína a možná bych si dovolil říci, že řada lidí si pod tím pojmem svoboda představovala úplně jiný obsah a někdo v tom viděl spíš plné nákupní košíky než nějaké vznešené hodnoty. A když něco získáte tak jako snadno, skoro zadarmo, tak si to ani tolik nevážíte. Takže ani nejsme možná tolik citliví tomu, když tu svobodu někdo začíná omezovat. A to může být jenom i právní regulací. Jo, to okamžitě nezjistíte, že ta svoboda najednou ubývá a najednou... Já jsem prostě půl života prožil v tom předešlém čase, takže jsem citlivý na omezování svobody. A jestli si ji zasloužíme, no... Svoboda není něco, co by bylo jednou provždy dáno. O svobodu se musí pečovat, svoboda se musí chránit. A to nezařídí instituce, to zařídí vlastně každý z nás podle toho, jak se bude chovat, co bude považovat za nějakou mez, kdy třeba už něco řekne, nebo si nějak zvolí nějaký postoj. Prostě řekl bych, co nejméně lhostejnosti, co nejvíce zájmu o věci veřejné, o chování těch, kteří rozhodují o nás, o našich právech, o našich svobodách, i instituce, jako je ta dneska naše, teda moje ústavní soud, kritické uvažování, kritické myšlení, přemýšlet o tom, co vlastně se děje, proč se to děje, jestli by se to nedalo dít nějak jinak. A nejenom na úrovni nějaké celostátní politiky, ale na úrovni místní, tam, kde se prostě formují základní otázky spolužití, dodržování pravidel a tak dále a tak dále. Děkuju. V tomto roce došlo a dochází k významné obměně ústavního soudu.
Byl jste jmenován ústavním soudcem a spolu s vámi pan profesor Jan Winter a Daniela Zemanová. Zároveň ústavní soud, stejně jako nejvyšší soud České republiky, slaví 30 let od svého založení. Jaké fenomény čekají ústavní soud v nové dekádě jeho působení a jak se jeho rozhodovací činnost může projevit v životě jednotlivého člověka? No, děkuji, velmi dobrá otázka, jako co dál. Ano, nejsme v hodině nula, máme tady za sebou 3 dekády, teď se říká, že ústavní soud zahájil 4. dekádu. Každá ta dekáda je něčím zvláštní. My ten náš úkol je na jedné straně udržet kontinuitu v rozhodování, že ústavní soud má za sebou velké množství těch rozhodnutí, která zásadně sformovala všechno možné. Takže kontinuita v tom rozhodování a navazování, dokonce bych řekl nejspíš na tu první dekádu, kdy se vymezily takové ty úplně základní postuláty právního státu, je důležitým úkolem. Prostě udržet kontinuitu, to vždycky bývá trochu potíž, když se ta sestava, ta posádka se vymění najednou nebo v krátkém čase, tak je tam nějaké pokušení tím kormidlem trochu jako pootočit. Na druhé straně, tím důrazem na kontinuitu bychom do budoucna nevystačili, protože ústavní soud bezesporu čekají nové úkoly, na které nenajde odpověď v té své databázi judikatury. Tak jak prostě život nestojí na místě, právo se vyvíjí, jsou tady společenské konflikty, jsou tady různé krize, jsou tady kulturní války, jo, ta debata a ti, kteří to chtějí nějakým způsobem ovlivnit, tak používají samozřejmě různé prostředky, mimo jiné i právní, které zase budou předmětem konfrontace politického střetu a zase někdo bude tvrdit, toto není v souladu s ústavním pořádkem. Takže my ty věci budeme, zdá se, aniž bychom si o to říkali, dostávat dál a dál a musíme být připraveni rozhodnout o nich třeba úplně originálně, přestože, jak říkám, nebudeme mít nějaký precedens za sebou, abychom na něj se odkázali, ale musíme být schopni toto, i tyto věci posoudit a dát tu odpověď společnosti. A zase vedle toho nepřepínat tu svoji roli, prostě jako vidět, že v těch nejzásadnějších společenských střetech by mělo být to pravidlo chování formováno parlamentem. Parlamentem, který prostě opravdu reprezentuje lid, kde je jaksi debata, co nejširší je debata i veřejná. Soud má omezené prostředky, omezený prostor. Soud prostě má právo, má právní procedury, ale různé ty mimoprávní názory nebo hlediska nebo vlivy nemůže tak úplně vzít v potaz. Takže prostě bude to těžké období, o tom vůbec nepochybuji. No a bude to o to těžší, že právě ta sestava je taková ještě neusazená. No. Já jsem to někde připomínal, že prostě loď pluje, část námořníků odchází, část teprve nastupuje na molo, ale ta loď se nesmí zastavit, ten orchestr prostě nemůže přestat hrát. Pořád se od nás, neočekává se od nás, že na půl roku zavřeme a budeme mít nějaký team buildingy a seznamovací večírky a teprve potom začneme rozhodovat. My musíme rozhodovat, aniž by se někdo všiml, že jsou tam trošku jiné osoby obsazení. Tak my dáme prostor ještě publiku. Máte nějakou otázku? Asi ne, tak přijde poslední otázka. Česká republika jako jedna z mála zemí Evropské unie nemá reprezentativní zastoupení soudní moci. O zřízení dlouhodobě usiluje nejen Soudcovská unie České republiky, která supluje toto zastoupení. Pan předseda Rychetský, který byl zde před rokem na vašem místě, uvedl, že by bylo vhodné mít toto zastoupení k řešení personálních otázek. Měla by se tedy podle vás zřídit instituce, která by zastupovala zájmy soudní moci a řešila organizační záležitosti justice? Tak já jsem v minulosti v mnoha svých vystoupeních veřejných jsem kladl na tohle důraz. V podstatě poukazem na ten deficit, že když něco se týká soudní moci, takže vlastně tady není nikdo v tom takovém tom ústavním dialogu mezi institucemi, který by mohl říct, já jsem ta ústa justice, já jsem ten pan nebo paní justice. Není to ani prezident republiky, není to ani minister spravedlnosti, není to ani předseda nejvyššího nebo jakéhokoliv jiného vysokého soudu. Tohle to všechno
je tady deficitem a jsme v tom možná ještě s nějakými dvěma nebo třemi státy v Evropě takovou jako raritou. A na druhé straně je to zajímavé, že přesto, že toto není, tak česká justice v tom svém úplně celku v podstatě obstála a nikdy zásadně systémově neselhala. Můžeme mít výhrady dílčí vůči rozhodnutím soudu, vůči délce řízení, někdy kvalitě a tak dále, ale nesetkáváme se tady s jako zásadními deficity, systémovými deficity ochrany práv, že by soudy nefungovaly. Podívejte se vedle na Slovensko. Soudní radu tam mají od roku 1997 a slovenská justice se potýká s obrovskou krizí, s naprostou nedůvěrou obyvatelstva. Je tam řada soudců, kteří jsou trestně stíhaní, dokonce jsou ve vazbě a tak podobně. Takže on na to ten recept není takový ani makový. No. Pořád si dlouhodobě si myslím, že ta soudní moc má mít reprezentaci, ale zase jsem trošku skeptik po těch 40 let taláru, jak, jestli by se nám to, nebo nám prostě, jestli by se to podařilo, jak by to dopadlo. Protože i ty nejskvělejší instituce, ty nejskvělejší procedury nemusí stačit, když se toho všeho zmocní prostě lidé, kteří nejsou osobnostně na úrovni, pak to může být ještě horší, než když to není vůbec. Takže moje míra, určitá míra skepse tady je po těch letech. Tím neříkám, že to nemá takové nějaké těleso vzniknout. A jde o to jenom, aby to mělo na jedné straně legitimitu, to znamená, aby tam byli lidé nějakým způsobem zvolení a prostě a tak dále. A na druhé straně, aby tam byly spíš takové ty ctihodnosti, než nějací, teď to řeknu ošklivě, justiční populisté, kteří budou prostě slibovat hory doly, anebo kteří to těleso nějakým způsobem opanují, aby dělali jaksi pod tím věcným štítem věci, které by si ani žádný minister spravedlnosti nedovolil. Takže si myslím, že to je otázka ještě na delší diskusi a necítím to teď jako nejnaléhavější věc. Jo, děkuji za velmi dobrou odpověď. A vzhledem k tomu, že nás limituje čas, tak bych rád poděkoval publiku za dotazy, také vám, pane předsedo, za vaše fantastické odpovědi. Zároveň vám ale musíme položit poslední otázku, bez které se moderní výzvy tradičně neobejdou. Vyřídil byste nám, prosím, poselství, které by nám mělo od květ a nejlépe rezonovat v paměti i po přednášce? No, zdálo by se, že máme-li ústavní soud, můžeme klidně spát. Ale já bych ten klidný spánek úplně nedoporučoval. Já bych vám doporučoval prostě opravdu zájem. Zájem o věci veřejné, zájem o fungování společnosti, o fungování institucí, dodržování pravidel. Abyste měli tu citlivost na to, když tomu tak není, abyste si to nenechali pro sebe, ale abyste to třeba dokázali i nějakým způsobem formulovat, deklarovat, abyste byli zkrátka součástí té aktivní společnosti, která podle mě je zárukou proti dezinformacím, proti prostě takovým tím různým populistům, různým takovým těm prostě lidem, kteří nechtějí svobodu, chtějí naopak řád, chtějí prostě autoritářství. A prostě abyste tyhle ty věci dokázali se svojí citlivostí identifikovat a se svojí odvahou mládí, abyste dokázali prostě říkat nahlas, nebát se i případného nějakého třeba neúspěchu. Prostě abyste měli pocit, že ta společnost, jejíž jste součástí, že bude taková, jakou si vlastně všichni uděláme. To je asi moje poselství. Děkuju. Děkujeme. Tak jo.